Čus lidi, to jsem zase já, Goldfire King, ale tentokrát to nejsem sám, je tu se mnou i tady kámoš, Filmen, a ten už se vám představí sám. No, tak lidi první, čeho si možná na mě všimnete, je to, že nemám skin. No, řeknu vám k tomu to, žádnej se mě zatím nelíbí. Vares! A jde se asi, že? Cože? No, nic, že se asi jde. A ještě k tomu dodám, že ať se vám to hlavně líbí. Já tady pokácím sugarcaneík. Moje... Ne, on nejde kácet. Mně nejde. Jo, máš už ruce? Jo, teď mám. Jež. Udělej mi meč. Ty máš kameny? Já mám kameny, chceš dřevěnej? Já chci kamenej. Jo, udělám, pojď. Já chci kamenej. To bylo... Točíme tak zhruba, já nevím, 25 minut. No, Jak se nám to zde? ne, tak zhruba jak tak. Točíme tak zhruba tak. Já jsem nám